konečně dosáhnu tohle ocenění a kapitán mi ty vole zabaví kompa. A co mám tady dělat? Asi pustím nějaký péčko aspoň teda. To není ono. Tuner! Dostali jsme kompa na nejlepší zprávy! Ještě tady! Kapitán říkal, že už se tady nesmí pařit, tak jak to? A já koukám, že ty už tam mastíš Lindu. Hele, Lindy. Ne, to je moje, já to nečum ani. Hele, počkej, co... Co to je, když... to je rozložený úplně! Ale kapitán říkal, že teď v krajích probíhá velká policejní soutěž o nejlepšího ajťáka. A když to složíš, budeme mít bonusy a zase nám bude dobře, budeme mít pitnou vodu konečně. Já to je povedzky. Já nejsem žádný ajťák přece, jste se posrali, ne? Počkej, furt skypuješ s těma lidma tam a s těma zloduchama. Ty jsi nejlepší ajťák z našeho dílu. Počkej, proč je to všechno dvakrát? Kapitán říkal, že to stejně bez tak zase posereš, takže radši to je dvakrát. Co když si složíme dva a jeden ulejem? Jakože víš co, jakože poslal jsem to, ale když si schováme. To je docela dobrý nápad. Power supply, to jakože bude suplovat za nás. Suplementy. To je, jaký suplementy, power supply. Šéf se tudíž inspiroval těma zruchama, co jsme tady poslední dobou měli. Samý korby, takže máme tady power supply, aby jsme byli jaké korbeny. Pozor, křehké, toto je. To nějaký skleničky navíc. Vyndám půlku a tu druhou ulejem. Tam to docela hafu. Tady. Tohle nepotřebujem. Tak jo. Odnes to, jdem to spárat. Kam to mám odníst? Někam to schovej. Dám to do dodávky. Jo, máme dodávku. Když to vyhraješ, tak jo. Hele, Lindo, budeš se dívat, jak si to tady postavím, jo? Halina, jdeme na to! Co se děje, Brunner? Jdeme na to, ne? Ne, počkej, na tohle já čas nemám, já mám jinou práci, vole. To skládej, ty jsi technik. Ale já, co? A zapomněl jsem ti říct, že to je na čas, takže ti to stopnu. Proč jako? To jsou plusový body, to se prostě hodí navíc. Přijdeš? Jo, dobře, počkej, co je potřebu? První, tohle dám na stranu. No už mě volej, takže já půjdu, nechám ti to tady. No už je neser, vole, vypadni. Přijdu to jenom zkontrolovat, jo? Jo. Bonusy, vole. Dopusy bonusy bych chtěl nějaký. Ne, teda tohle, ten to nechci. Ne, proč je to tam tak na sílu, kur... A jdu na to! Jinak lidi teda, na halu teď běžela soutěž, kde jste typovali za jak dlouho složím stolní komp prostě, jo? Kluci to tam prej zvládnou za 20 minut, takže já myslím, že to dám úplně v pohodě stejně rychle. A teď teda vlastně zjistíte, jak jste se dobře trefili a kdo z vás vyhraje kompa. No, tak schválně. Já myslím, že to dám do 3 hodin. Stačí, když se načte BIOS, takže to je za mě v pohodě. OK, já jsem nikdy nestavil kompa sám, takže hele, BIOS stačí. Dobře, co tam dáme první? Dáme tam první power supply, suplementy pořádně. Když už o nich mluvím, tak si dám trošku boostera, jak GG boostera, ať se naboostím. Díky tomu to bude fungovat. Tak. Oni to poslali všechno dvakrát pro jistotu. Myslím, že to je jako dárek a oni... to my si počítáme s tím, že jsi debil a něco zkazíš. Když ty to nevíde, tak tady mám z tebe dva kompy. Orina, mám strach. Mám strach! Tak, jinak můžete za námi vidět naše krásné logo. GG Boosteru. A máme ještě další, ale ty uvidíte potom. A jinak, samozřejmě fakt díky moc, že máme těch 100 000 odběratelů. Sapčo, teda Lindo, pomoc. Ty vole, toho, to je blbě z toho. Hele, ten komp nemusí vypadat dobře, nemusí nic, musí jenom běžet. Takže lidi, jestli jste si typovali, že to bude dělat 3 hodiny, tak kurva, budete čumět. Dáme tam zdroj, Horina. Tohle jde nahoru, doufám. Hele, bio stačí. Ty lidi, co staví kompy, se asi zrozej, jestli se mu teda obrátí. To nemusí příšrobování, kámo. Nejdřív tam dáme mámy prkno teda. Takhle si tě položím. Tak, kde jsou díry? Ježíš Maria, to je takový problémový kůň. Tady ten kabel vede správně. Hele, nemůže to být na tak dlouho, tady je 5 věcí, co se tam musí jenom dát, ty vole. Ne, kde jsou šrouby? Co to je? Manuál, potřebuju. Napsal tam někdo, že jsem to nesestavil, to by možná vyhrál, ty vole.
Ale šrouby pak kola od auta, to asi není ono. Prostě to přišroubujem s tímhle, fakt. To nechce šroubovat se, vole, to je totiž nakřivo. No to je těžší, než by člověk předpokládal. Ty vole, šroub tady budu řešit hodinu. Okej, okay, já tohle vyndám. Zjistím, jestli tam ten šroub pasuje. Okej, okay, našel jsem správný šroubky. Takhle, jdem z té druhé strany. Ty vole, jestli to dám na to, to asi nejdobrý nápad. Tak šroubek asi jo, asi to dám takhle. Omlouvám se všem, co staví počítače, ale dám to tam prostě, uvidíme, co to udělá. Tam já to nemusím šroubovat všude, hele, říkám, musí se to rozjet. Já jsem měl větráček pověšený, ty vole, na kabelu. Hrozně dlouho v kompu. A běžel ten komp. Běžel. Jsme zašroubovaný v jednom. Dejme tomu aspoň na třech, ať to je. Dám tam ještě gumu pro jistotu, víš co. Radši gumu, ať to běží. Ale kapitán čumět, jak to tady rozjedem, hele. Základovku máme. Tady je větráček. Na procáček. No stačí jedna vlastně, než zapojím. Dám to do toho. Nevím, jestli to je vůbec k něčemu dobrý, ale... Ramky tam máme. Šiš. Tady je Kingston terabajtový hard disk. Okej. Okay. To dobře chápu. OK, 21 minut. Ale už tam máme základní desku, ramky a SSDčko, takže jsme v půlce už času. Tak, dáme tam procák rovnou. Tady v tom je pozor křehké. Ty vole, tady ještě nějaký ten větrák. Já potřebuji pastu, ale... Ježiš, tohle to je největší mrdění vlastně. Už teď toho lituju. Já tam dám ten zdroják, abych na nic nezapomněl. A i ty kabely tady odsaď poležou. Tak. Tenhle tam jde, tak fakt. Hele, tři šrouby, aspoň ušetříme čas. Jsem zvědavý, jestli to pak nastartuje. Do prdele. OK, tady je spoustu kabelů, který někam musíme zapojit v tom kompu pravděpodobně. No, já to tady protáhnu a jdeme se zjistit, kam co patří. Tak, jedno USBčko zapojený. Co je tohle, USB 3.0, to je tady to asi. A tady je HD audio. Tamhle audio, dobrý, to je označení jak pro debily, hele. Takže to zvládnu možná. Tady tak, takhle. Musí to tam vlíst. Potřebujeme vůbec USB 3. USB 3 se přeceňuje. Dáme USB 3 do USB 2. HD audio, dáme sem audio. Takže bude mít i zvuk. Ty vole, horší jak první zásun tohle. Pro tu holku, ne pro mě. Power switch, jo, tak ten bych měl zapojit. Proč tady není prostě power? Where's the fucking power? OK, koukám se do manuálu. Nemůžu to najít, takže power dáme tady do nějakého ERP ready a budeme doufat, když tak to pak budeme měnit. Kabel nebudeme řešit, musí to hlavně běžet. Zdrojáku musíme teď dostat tohle. Takže co z toho potřebujeme, jo? Tohle. Tohle bych měl přišroubovat ještě. Já to nemůžu přišroubovat, prostě ne. Seru na to, prdele. VÁR! Proto si radši berte kompy od halu, pokud jste takový retardovaný. Dáme tam ten procáků. Žež tohle je tak na píč... Pardon, ale já vždycky mám problém s tím procákem. No a co s tímhle vlastně? Takhle by to mělo fungovat, snad to mám dobře. Jdem to zkusit prostě, hele, co se může stát, když tak. Proč je tak složitý, ty vole? A ty lidi ne, není. Počkej. Ne, dobrý asi. A když ne, tak ne. Tohle to by se mělo teda přišroubovat tady. Puhuhu. Asi už mi nepište ohledně nějakých rad s kompem. Tohle je takový ponaučení pro vás. Asi to asi nedá šroubovat, protože to dělám blbě. Do prdele. Ta díra je moc velká na to. OK, to je problém. Tohle se dává z téhle strany, do prdele. Takže jsem to dělal skoro správně. Dobrá.
Každý nerci ti musí projít. Dobře, dobře, nejdřív tam dám ty p***. Toč tohle nějak tam narvat. Ty vole, tohle je fakt sračka. Nedrží to tam, ale já nevím. Tohle. Nedrží to tam, ty p***. Ty p***, debilní, kdo tohle vymyslel? Ty tam nedrží ani ten třetí. Co to je za systém hovní tohle? Já to nechápu. Hej Brunere, už je to 40 minut! To ještě nemáš ani z půlky! Tak mi pojď pomoct, když jsi tak chytrý, nebo táhni do hajzlu! Ty vole, normálně mám takovýho nerva z toho kompa. Za boha, to tam nenarvu! Počkej, to je jaký problém s tím zadním š... Jasný, protože vole, tam nedrží, že jo, do prdele, takže tady šroubuju na prázdno, to je debil. Lidi, co typovali o hodinku víc, tak teď už zatím vyhrávají. Lidi, co to jako typovali do hodiny, tak... Tak se asi posrali. Z hry. Je to tam! To bylo jednodušší, jak můj první zásun. Tak. Pověš nám o něm. Hele, ne. Nebyl by to dlouhý příběh. OK, dáme trošku pasty. Tak. Tady je vakcínka. Aby kombrýl vydržel. Tak, dáme ji tam. Tak, čím to můžu rozetřít? No se to dělá jinak, já myslím, že se dělá takhle, takový křížek. Takže jsem udělal úplnou sračku. Tak, jezdí to hezky, no, jak lubrikant hezky. Ty vole, teď si tak moc vážím to, že mi pomáhali kluci s tím stavěním kompu vždycky. 1:04, pane Brunner. Děti, co hlasovali pod hodinu? Jsou sklaven. Trošku nevím, kam zasunu tohle. Co myslíš, mám jít do systém fanu? Běž do ní. Ale k čemu je ten druhý zásun? To je do sebe zásun, ne? Zkusíme to, mám do sebe, co to udělat. Tyhle to vybouchne. Hele, hele, hele. Tak kdo je tady technik? Kdo je tady technik? Nikdo, takže rž hubu. Ježiš, tohle je tak debilní systém. To přece nenatáhnu až na druhou stranu, tohle hovno. Tak jo, kde je návod, vole? Hovno z toho vyčtu, ty vole. Tak co ještě tam obrátí? Když to nedáš do 2 hodin, zveš mě do restaurace Praha. Tak jo. Nějak to tam drží, takže seru na to, jestli to není správně. Tam dát grafiku, uvidíme. Tak, 360 tejčko. To by nechtěl, že? Ale to je jenom na 4 pin, ty vole. To je hustý, Paťo. Tak, OK, tohle jenom stačí zacvaknout. Tak jednoduchý to je. Jo, jo, aha, tak ještě by to chtělo vyndat tyhle věci asi. Kok! Vypál z toho, ty vole. Pustíš se, ty svině? Pust se! Hej, to, já to rvu s tím plastem, co to je za držák? OK, pustila se jedna. Plná p***čum na to. Hej, mám fakt teď nerva, ale. Ty vole, gazda, co to je za skříň? No, kleště stačilo. Ježíš, tohle zase bude průser, ty vole. Tak to je přístup! Tohle bych musel odšroubovat, ale to fakt se mi nechce dělat, ty vole. Ty se zříznu, pane. To je v pohodě. Krvácíš! To je normální, když se staví komp, tak se... Jednou za měsíc budeš krvácet. Tak to je enemy's blood, víš co? Pokud jste si mysleli, že jste zbyteční na tomhle světě, tak jste až na druhém místě, když tak jo. Tohle to vrátím. Tak, hezky si tam vlez. Mrdám. Enemies Blood, celý kód, bender, ggbooster.com. Zapojím grafičku, ještě tamhle musím zapojit. Tohle patří nahoru. A to tam zapojím asi. Ale nevím, k čemu to je. Ale podle všeho to odpovídá zapojení do tohohle. Nemůžem s tím nic posrat víc než je. OK. To ještě nějaký 4-pin. 4-pin! 4-pin a butter jelly time. Tak, tím se tady prodřem a budem předpokládat, že to je do grafiky. Tak, zkusíme to. Hodina pravdy. Hodina a půl pravdy, když budeme konkrétní. Co je tohle? Wi-Fi. To je asi Wi-Fi. Hele, to je Wi-Fi nějak. A je to magnetický. Takže teď jsem stačil dalších 5 minut na prostou p***** lidi. Tak, pod sebou kábel. Počka, a půl máme, viď? Ty jo. Jenomže víš, co je nejhorší? Když to nepůjde? Jo. To je nejhorší, no. Protože nebudem vědět, proč to nejde.
Kurva. Něco je špatně. Tak to je v prdeli, už jsem myslel, že máme padlo. Něco tam je špatně, hodně. Hele, já furt doufám v tu večeři, takže dvě hoďky jsem řekl, no. Tak, projdeme to logicky, co nám tu může chybět. Grafika je zapojená. Ten motherboard je zapojený do toho. Asi to bude taky ze spoda, no. Tak, teď by se měl mít dobře power switch. Yes! Musí zapojit monitor ještě! Roztočilo se to. Něco to dělá. Ještě si všim, to on se vždycky roztočí a zastaví. Podle návodu. Takže power led plus. Vlez tam. Power led minus je tam. Hele, zatím můj čas se blíží nejvíc odhadu. Teď hodina pravdy. Lindo, jdeš nám pracky, kurva. Tak, budou prémie nebo nebudou? Všechno je zapojené ty ledky, jede to. Jestli naskočí. Jo, je to tam. Je tam BIOS, počkej na BIOS. Je tam BIOS, to pivo. Kolik máme? Zastavit. 2 hodiny 47 vteřin, 48 vteřin. Takže mám večeři? Jo, ty vole, jako o minutu máš večeři, jo. Grafika svítí, všechno jede. Hele! Kamo tam těch kabelů, nevím vůbec. Dáš srdce na ty kabely, hele. Tady ty jsou velký obdy, jak vám to takhle vede stýky. To nedáš, protože ti tady berou kabely. Žubu. To snad nedáš. To je fashion choice, držubu. No, dobře. Sedem na to, mně se to takhle líbí. V čem byl problém? Najít jenom tyhle kabely. Jinak by to bylo třeba za hodinu a půl, ty vole. Kdyby tam nebyl tenhle průser, tak je to za hoďku a půl sestavený. A reálně jsem teď, ty vole, 20 minut třeba hledal, kam patří ty piny, protože to označení je úplně na hovno. Jinak by to bylo za hoďku a půl, takže jako já si myslím, já jsem spokojený se svým výkonem. OK, gratuluju tomu, co vyhrál. A já myslím, že já jsem vyhrál tak nějaký prémie. Tady to sem dáme. No, to je pro dnešek všechno, lidičky. Mějte se krásně. Pokud jste na tom stejně jako já, tak doporučuji asi si koupit ten komp sestavený. Lindo. Nasloužím si odměnu. A teď už nás omluvte, prosím. Mám myš v levé ruce, víte, co to znamená. Ne, hele, díky moc Halu za to, že nám, za ten komp, že mi věřili, že to postavím, takže díky. Samozřejmě ggbooster.com, slevky od Bender, pak se budou stavit kompy. Viď? A jak už jsem říkal, Lindo?